Asi bude tady Rajsa, Rajsa. Rajsa nebude útit. Rajsa. Aha, jejda. A pojď, a... Kajsa za dva? To je? Okej. Já se pamatuju takový to. Ha! Jak to furt bylo na každém streamu a videu. To ti bylo tak 10 let, ne? No, tak 4 no. A to by bylo ještě mít ty vole. Já vím. To trefé nám zase hezky ozvenu. Vítejte zpátky u toho nejvíc zábavného super matchupu Esuba Sinners. Tome, máš něco na úvod, co bys takhle rád zmínil, protože i na tom papíře to byli naši jasní favoriti. Hej, je to Jalan, by the way? Já dopadit, jo? On je level 2, by the way. Rajze první. Já můžu jít, to je dobrý. On je level 2, teda, by the way, ten Jarvan. Já můžem. Jo, já to fakt to vyhrávám, by the way, jak fině. Jarvan? Já pojď. Ok, já jsem tady, kde těch. Nemám TP, tam slovy. Když to, kde tam slovy. Jdi slovy. Mám TP, Vardu. Ok, pojď, pojď, Kde koukaj na engage, Rally u mě. Koukám se. Kaj, Musíte to nějak naflashnout. Ok, pokud se rise. Ok, flash. Ok, já jsem na Jarvanovi, jsem na Jarvanovi. Ok, nemůžu se k němu dostat. Jsem na Relu. Dajte pravé mevky mimo. Asi bude tady rise. Rise nebude útit. Rise. Aha, jejda. A pojď, a... Kajsa za dva? To je? Ok. Ok, dívám se. Ok. Rise. Okay. Good, taky. Alright. Okay, go in. Já nevím, co se to je. Okay. Run. Okay, Jarvan. Já mám zonu. Já flashnu. Musíte to hrát slowly. Slowly. Back. Mám chi. Já se. Nemůžu se k němu dostat. Já běžím. Rise. Já jsem TJ, Esuba vyzve Sinners ještě jednou v tiebreakeru. Casual jdeme hrát ve 12 večer. Tome, poslední zápas regular splitu, už to fakt náročný, kolik máme. Už je po půlnoci, pár minut, třeba 2-3 minutky. Konečně vychází. Go za flash, ale pokud tohle zopakujou, a to už si dobře říkal, se Seatvar trefí jeden chain, tak to klidně, může být kill, tady dobrý trade od Seatora, tady tíká Ignite, tohle by mohl být kill, Orno umírá, solo kill padá pro midlanera Esuby, který si zvolil tenhle. Bude stack dar tady. Koukám se, dar. Mami, dar. Bacharel. OK. Lilia. Jsem na roll. Mám peteřen kombo. Nemůžu točit. Pokud jeden možná. Nice. Mám tři vteřiny. Můžem dive. Real flash. Koukám se. Real flash. Ok. Real flash. Já jdu sám. Počkej ještě. Tu pomoc prvním. Ezreal nemá flash. Sindra. Já nemám nic. Já nemám manu. Já mám kombo za chvíli. Já mám. Ok.
Jo, Ezreal má prismu, by way. No, bacha, bacha, ty, bacha to mě dole, tam běžím jako dlouho to. Běžíme tam, běžíme. Běžíme, běžíme slovy. OK, nice. Tam tady bajdou nějaký lily. Tady dát, tady dát, tady dát, tady dát, tady dát. Já jsem. Jo, ona mi bude učit. Hej, pojď, durej, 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 tady mrtvá. Ujej, to porušila ty vole. Já je za mě flangem. Můžem chase? Mega. Lidé, Okay, come on, hit to the end, hit to the end, hit to the end, hit to